Takže zdravím, teď si zkusíme pár her v lize. Tak jak můžete vidět, mám 3825, takže jsem v Legendary aréně teďka nově. Byl jsem dlouhou dobu v Hogu. Teď jsem asi týden tady a budem pušovat toho Challengera 1. Tak dáme si pár her, hraju s tímhle deckem. Elite Barbarians. Giant Skeleton, Wizard, elektronicky i normální, Minioni, Horde, Sheepy, Lightning a Elixir Collector. Ten Elixir Collector musím zvednout na tu osmičku, už to za chvilku bude. A ty epický na šestku, a myslím si, že to je slušný deck. Ještě potřebuji jednoho Electronic Wizarda a bude na trojce, což je taky super. Tak, nebudem to okecávat, dáme si jednu hru. A uvidíme. Tak, proti desíce. Tak, začneme s kolektorem a uvidíme, co udělá. Poslal banditku, tak tu mám takhle. Minion Horde. Lička na šestce, to je slušný poměrně. Tak, zahrajeme Wizarda a už tam jede Elíky. Jo, to není moc dobrý, to není moc dobrý. Ještě si nás takhle zmrazil. Dáme tam naše Elíťáky. Tak, to jsme jakž takž ubránili a máme jenom 600 na budově, což je špatný. A ještě jsme ani nebouchli do jeho budovy. No. Dáme takhle Gianta, za něj Elektronik. Uvidíme, co to udělá. Jo, on má karty poměrně vysoko. Teď tam máme, on nás zapnul. Nicméně tady nějaká práce bude. Na 1500 by to mohlo jít. Tak jenom 1700 nakonec. Budeme si ještě vařit další elixír kolektor. Tak teď jede tu vičku a dává k ní ty elitáky. Takže musíme opatrně, aby jsme to nepodcenili. Už tam jsou. Tak já jsem tam ještě strčil toho Elektronik. To je špatný, ale je to špatný. On má vysoko ty karty. Všechny, všechny. Přelevlený, přelevlená. Přelevlená desítka, no. Někdo nám fandí, takže thanks. Dáme takhle Wizarda na druhou stranu. Elitáky. Dáme tam, zkusíme Lightning. Je to špatný, je to špatný. Je to špatný. Máme 4 na budově, on nemá asi má zap. Takže to je prohra, bohužel. Dáme ještě jednu teda. To je proti 11. Máme pořád toho fanouška, tady je asi náš pravděpodobně. Tak, začneme pumpičku. Za to by měl hrávičku, si myslím. Se většinou tak hraje. Jde tam Valkyru, to je teda překvapivý. A už tam je ta večka. Dáme tam takhle Lightning.
Minion Horde, rychle. No, dostali jsme tam pěkně teda. Vidíme teďka, jestli mu to trošku schodíme. Jo, vypadá to, že spod se nebrání ani. Tak jsme to srovnali trochu. Teď toho Wizarda vezmeme eliťákama. Držíme se šípy, už to tam je. Tak, pojď ještě jeden úder. Škoda, škoda, ale aspoň něco. Aspoň něco. Teď on má lightning vlastně, takže začne pumpovat tady. A už jde. Už na nás jde teda. To je špatný, to ztratíme, tu běž, to ztratíme. Teďka by to věčku mohlo, širle. To je špatný. Teď by tam mohl něco dát, abych mu tam dal hnedka lightning. A já nic tam nedal. Dobrý, ale my jsme získali celou jeho druhou budovu vlastně. Takže je to dobrý. Teď tady ještě vyhodil klon celý. Teď by tam vyzát mohl jednou fouknout. Teď potřebujeme vlastně ještě jeden lightning. Už nepotřebujeme ani. Dáme takhle šípy. Teď tady dáme hrozný beton. A mělo by to být good game. Jo, on už to vzdal. Je to GG. Je to GG na 3, takže paráda. Jo, tady už je těžký hrát, tady už jsou všichni v té Legendary aréně poměrně dobří hráči. Někteří jsou přelevený. Takže jako není to úplně sranda. Zatím teda stačí.